Dobrý večer, vážení diváci. Dnes je 24. srpna a přinášíme vám zpravodajský přehled toho nejdůležitějšího z českého realitního trhu. Hlavní zpráva. Senát zamítl novelu stavebního zákona. 20. srpna Senát zamítl vládní novelu stavebního zákona hlasy 55 ze 66 přítomných senátorů. Předlohu hájila ministryně pro místní rozvoj Zuzana Mrázová z hnutí ANO. Podle kritiků je ale norma nepřehledná a s nepředvídatelnými dopady. Zamítnutí vítají samosprávy a ekologové. Developeři a stavební podnikatelé to považují za špatnou zprávu. Novela měla zavést princip jeden úřad, jedno řízení, jedno razítko a vytvořit jednotnou státní stavební správu pod Úřadem rozvoje území. Poslanecká sněmovna ji schválila 10. července, ale Senát ji nyní vrátil. Zamítnutí novely znamená, že k žádným zásadním změnám ve stavebním řízení nedojde. To může být pro developery zklamáním, protože Česko má stále jedny z nejdelších povolovacích procesů v Evropské unii. Koalice nyní může zkusit Senát přehlasovat, ale potřebuje 120 hlasů ve sněmovně, což je velmi obtížné. Hypoteční trh. Rekordní objemy navzdory rostoucím sazbám. Banky poskytly v červenci hypoteční úvěry za 40,4 miliardy korun, o 7% více než loni. Průměrná hypoteční sazba stoupla na 4,90%. Celkový objem hypoték za prvních 7 měsíců dosáhl 334 miliard korun, což je 50% nárůst oproti roku 2025. Navzdory rostoucím sazbám zůstává poptávka vysoká, což odráží silnou poptávku po bydlení a obavy z dalšího růstu cen. Praha. Nedostatek bytů tlačí ceny nahoru. V květnu Praha schválila výstavbu pouze 122 bytů, o 85% méně než před rokem. Odborníci odhadují potřebu na 10 000 nových bytů ročně. Průměrná cena nových bytů dosáhla 187 781 koruny za metr čtvereční, o 10% více než před rokem. Nedostatek nově povolených bytů je dlouhodobým problémem, který přispívá k růstu cen. Investiční fondy. Rekordní investice do českých nemovitostí. Ve druhém čtvrtletí dosáhl objem investic přibližně 1,02 miliardy eur, více než dvojnásobek oproti prvnímu čtvrtletí. Rezidenční nemovitosti tvořily 38% celkových investic. Za první pololetí investice dosáhly 1,4 miliardy eur, což překonalo celý rok 2023. Rekordní investice potvrzují, že investoři považují Česko za jeden z nejstabilnějších trhů v regionu. Děkuji vám za pozornost. Pokud vás zajímají další podrobnosti, dejte sledovat. Příští týden vám přineseme další zajímavé zprávy a analýzy. Naschledanou.